hezký dobrý den, jako zastupitelka městského obvodu Plzeň 3, ale také jako krajská radní, jsem pokládala za povinnost uctít památku padlých. A kde jinde než v mém rodišti na Nové Hospodě. Leží zde 4 občané, kteří padli v době druhé světové války nebo byli umučeni v koncentračním táboře. Takže chtěla bych zdát čest jejich památce. Druhá strana pomníku ze žuly je opatřena nápisem Jana Nerudy. Bude-li každý z nás z křemene, bude celý národ z kvádrů. Je to symbolika, protože člověk je osamocen a v jednotě je síla.